Zdravím všechny, vítám u 5. dílu a dneska budou velké změny v majetcích, doufám. Takže jak vidíte, mám venku liasku a rozhodl jsem se, že prodám veškeré mlíko. To znamená, že já nevím, 4 trambusy už jsem odvezl zhruba, když se podíváme do statistik, máme 89 000 litrů a měli jsme nějakých 130-140. Takže teď vyvážím, dělám to celý den, nebo celé odpoledne vlastně toho předchozího 4. dne. A až to všechno doděláme, tak se pustíme do dalšího, půjdeme se vyspat a budeme pokračovat. Další změna, kterou jste si, někteří jste si po ní řvali, někteří prostě byli spokojeni, tak teď pojedeme, nevím kolik dílů, 10, 20, prostě pojedeme z vnitřního pohledu a zase budu sledovat ty ohlasy, jak to bude vypadat, jestli budou lidi více spokojení nebo méně, mě to takhle vyhovuje, já jsem rád, že si takhle můžu zahrát, samozřejmě používám, teď mi to vypadlo, Open Track. Používám Open Track, to znamená pohyb hlavou, snímá kamera a to, co dělám já v realitě, to se děje i ve hře, což je hodně super. Takže si zajezdíme trošku realističtěji, to znamená, že ono, i když jedete pomalu, tak ono to vlastně z toho vnitřního pohledu vypadá, že jedete rychle. Vysoká poptávka v mlékárně? Děláš srandu? Ne, ukáž. O 40, no dobré no. Jako, do jisté míry mi to teď jako hodně pomůže. To znamená, že já vesele budu pokračovat v prodávání mléka, to je hodně super věc, to je hodně super věc. No jinak, ještě bych se rád zmínil k tomu vleku. Vlek jsem prodal, rozhodl jsem se, že teda vlek on je fakt divný, on mi k tomu nesedí. Jde vidět, že to je prostě nový vlek, je to prostě z těch let hodně pomílený. A nehodí se nám to tady do toho stylu hraní nebo herního stylu. Nepasuje mi to tady. Takže jsem se rozhodl nakonec, že ho teda prodám. Chodil jsem, špekuloval jsem. Jako upřímně se mi nelíbí ani ta bečka, jo, tady ta, která je na trambusu. Ale ono se to trošičku kompenzuje tím, že teď budeme jezdit z toho vnitřního pohledu, takže to nepůjde úplně takhle na očích každou chvíli nebo po každé, co sednu do trambusu, takže to bude celkem v pohodě. A takže ten vlek, bečka, jasný. A chtěl jsem se potom ještě podívat. Chtěl jsem se pak ještě podívat na to pohnojení louky. Protože ta louka mě dost zajímá, jak to tam teda je, jestli to půjde ještě v té druhé fázi pohnojit nebo ne. Je divné, že ta tráva je připravena ke sklizni, když vůbec není vzrostla. To je fakt divné, to jako nevím, co se tam děje. Ale jestli to není způsobené, jestli to není bugnuté tím, že jsem začal hrát tu hru, i když to se resetovalo, jako veškeré ty hodnoty na polích by se měly resetovat, takže tam nevím, co se stalo. Tak nic nám tu nejede, ono tady nikdy nic nejezdí, což je záměrně, já tady nechci auta, protože jsou škaredé. Jinak všimněte si takové zajímavé věci, ten tachometr tady v liasce, jo, když se podíváme na něho teď, tak ukazuje jinou rychlost, než rychlost, kterou uvádí hra. Takže tenhle tachometr ukazuje reálnou kilometrovou rychlost, což je hodně super, já bych to právě chtěl nějak převést, aby to takhle ukazovalo pořád. Jo, teď se podíváme, je tam 20 a hra ukazuje 10, jo, nebo prostě 11, 12. To znamená, že skutečné kilometry se odehrávají na tom tachometru a ne to, co vypisuje hra teď. Tak, já si tady najedu, já si tady vždycky nacouvám k tomu. Tak. Pěkně až grampě a prodáváme. Tak, než se to prodá, já bych vám ukázal, tady jsme koukali na to mléko, já bych vám ukázal, co jsem měl v plánu. Protože nevím, co s tím hnojištěm, jestli to nějak řešit, neřešit, ono to asi jako upřímně ani nevadí, protože když se koukneme do statistiky kravám, močůvkám, mrva, no jasně, hnůj, ten tak nějak jako tam přibývá, jenom nevím, jestli to nemá nějaký limit, ten vlastně to skladiště,
které je dané v mapě, ale myslím si, že ne, protože močovky máme strašné množství. Kolik nám to hodilo? 8600, což je super, protože když jsem to prodával za tu normální cenu, tak to mléko jsem prodával za nějakých 7850 nebo něco takového. A teď máme, kolik to bylo? 8600, že? No, tak já myslím, že to je super. To je tisícovka z každé fury. Tak to je těžká pohoda a já jsem za to rád. No jinak ještě k těm polím, k těm pozemkům. Ještě nejsem úplně rozhodnutý, jestli koupíme tu travnatou louku. A nebo se pustíme do téhle 174, což je velké sousto, je to jedno z největších polí tady na mapě. No největší úplně ne, tady ty třeba jsou větší, počkat. No jasně, 161 tisíc, tohle stojí 153. Ty vole, ta cena se mění? Tam bylo 155, když jsem se díval naposled ještě jako v dnešní den. Ta cena se mění, ale má to malinký problém. Je tam jsou tam zasazené sojové boby, což by bylo super, že nám to něco hodí zpátky, třeba 10-20 tisíc. Ale problém je ten, že tady oni vlastně, ten co má na starosti tohle pole, tak vůbec se o něho nestaral. To znamená, není pourané, je třeba pourat, potřebuje povápnit. Jo, takže toto všechno bychom museli pořešit. Není to dokonce ani pohnojené. Jo, takže ta úroda nebude moc velká. To znamená, že bychom to ještě popráškovali rychle. Což by znamenalo, že bych si toho malého zetorka už předělal čistě na hnojení. To znamená, že bychom s ním dělali práškování, postříky a tak dále. Tohle bychom všechno dělali tím malým zetorkem. Velký zetor by obstaral všechno ostatní, to znamená kultivace, zasévání. Na odvoz od kombajnu budu teď používat určitě Trambus, protože ten je na to prostě nejlepší. Jo? Má velkou kapacitu na korbě a do budoucna i silažovat se s ním dá úžasně, protože má fakt strašně velkou kapacitu korby. Ta korba je prostě obrovská, takže tu ještě, ale to je daleko, já zatím neplánuju nějak silážovat hodně, takže to zatím nic, ale do budoucna určitě jo. No ale uvažuji na tou 174, ještě nejsem úplně rozhodnutý, takže si se to dozvíme v průběhu dílu, nebo tak, uvidíme. No, té trávy za stolik asi úplně teď potřebovat nebudem. Jenže zase je pravda, že až se ty krávy namnoží, což bude někdy koncem roku, tak možná, že budou potřebovat více než těch, než co je tady v tom odhadu uvedeno 161 tisíc litrů. Když tak bychom nějaké krávy prodali, no, já bych potřeboval tak, ať to stíhá všechno. Já vlastně nevím, to jsem se u toho krejcaka nějak nerozvěděl, nebo nevím, jestli to tam možná je, možná ne, nevím, možná kecám, jsem to zapomněl, přehlídl, přeslechl, nevím. Ale jestli třeba telata mají menší spotřebu toho krmiva než dospělé krávy. Jako dávalo by to smysl, mělo by to tak asi zhruba být. Proto je tady dospělý a tak dále, že? No, nevím. Ono je to kvůli produkci mlíka samozřejmě a tak dále a zdraví a to. Ale možná teoreticky by to tak mohlo být tak, že by nás ty telata jako úplně nesežrali. To by nemuselo být špatné, uvidíme. Jako, když bude nejhůř, tak prostě vezmu vlek a prodám 4 krávy nebo 8 klidně. Protože když už bude narozených tolik telat, tak prostě to bude, já nevím, jako uvidíme, co nám ten season mod všechno přinese. Ale každopádně asi bude nejlepší koupit tady tu 174, protože já jsem chtěl expandovat jakoby postupně, jo. Takže ne, že koupím jedno pole tady a druhé někde tady, protože se mi líbí ta blbost. Já jsem to chtěl postupně kolem té farmy jakože dokupovat. Taky říkám předem, že určitě nebudu schopný v jedné kampani si koupit celou mapu, to je úplná blbost, jo. To znamená, že já tady koupím 10-15 polí maximálně. A víc už toho podle mě v tom za těch 6 dní, nebo kolik to je, 6, 12, 18, 20, za těch 24 dní si myslím, že ani nebudu schopný obhospodařovávat. Jo, to znamená, teď mám dvě pole, takže mám relativně jako veget, jo, dá se říct, protože tolik práce nemám, jo, já to všecko pohnojím, zasadím a pak už jenom čekám prakticky a starám se o ty krávy. No, ale když ty pole budou, já nevím, když jich bude 5, 8, no tak už to začíná být takové trošku, protože jeden den celý třeba mi zabere jenom orba, sotva to budu stíhat, pak mi druhý den zabere jenom hnojení a kultivace, jo, jestli bych to takhle dokázal stíhat, jo a tak dále, už to začíná být trošku zajímavější. Každopádně bych asi
začal trošku se rozšiřovat v té farmě. Dokud máme ty peníze, dokud nám ty krávy jakože takhle vynášejí, tak bych možná se do toho pustil. Takže bychom měli nějaké se o jednu sklizeň víc, o jedno pole jaké sklizni víc. A ty vole, že to potřebuje všechno prakticky to pole. No, to úplně nevadí. No nic, já budu prodávat to mléko dál. A my se uvidíme teda až zítra, až bude všecko prodané. A všecko udělané pro dnešek. No a já už vezu poslední vlek, konečně. Ujezdil jsem se málem k smrti, jak vidíte, je 8:30 večer. A to jsem neměl zrychlený čas, to jsem jezdil prostě na tenhle reálny. A jezdil jsem celé odpoledne. Katastrofa, úplná katastrofa, už mám naježděné. Ani jsem to nestihl najezdit, jakoby v reálném čase za jedno odpoledne, ale včera jsem jezdil, já nevím, 2 hodiny a dneska už taky jezdím hodinu. Takže těch trambusů, kolik jsem odvezl, už přesně nevím, ale jako je to více než 10. Protože ty krávy mezi tím něco ještě přidali a ještě tam něco zůstalo, ještě tam 2 nebo 3 tisíce litrů zůstaly, takže to už nechám. A jak vidíte, máme 217, 218 tisíc euro skoro. To znamená, já jsem se teda rozhodl, že koupíme to pole. Já vím, že jsem o tom mluvil, ale koupíme teda to pole. A vyzkoušíme ho ještě zachránit, protože ono nemá vápno, ono nemá hnojení žádné, ani prostě nemá vůbec nic. Potřebuje zorát, jo, všecko je špatně, takže ta úroda by byla mizerná. Takže já bych vyzkoušel, koupíme to pole a zkusíme ho ještě nějak zachránit. Já teda nevím, jestli to půjde v té fázi růstu, jo, třeba konkrétně to vápno, jestli to vůbec půjde, protože to vápno podle mě se tam naflaká před kultivací a potom se to započítá a teď, když to zkusím povápnit, tak možná snad, jestli bych těm plodinám neublížil, ale myslím si, že počkat, vyzkoušíme. Já na chvíli zabrzdím, jestli to tu není napsané někde v těch napovědách. Tak, zlepšování úrody. Blablabla, tu je hnojení a vápno. Ale není to napsané, jestli kdy ho mám dát. Ale podle mě před orbou nebo před kultivací. To se mi nějak nezdá, že by se to dalo jenom tak povápnit a normálně se to započítá. To tu asi nepůjde. Tady v seasonu taky nic takového nebude asi. Počítadlo, to jsou ceny, krávy. Podíváme se na krávy. Jo, vidíte, že nám zůstalo 2700, takže jedeme jakoby od nuly, dá se říct. Tady je vlastně sucho a mrazy, tady je jenom počas. Celé pondělí má být krásně. Takže celý zítřek bude krásně, ale pak se to zase nějak pokazí, tyjo, teď začíná léto, tak co se sakra děje? Nevím, nechápu, no nic to o tom není, takže nezbývá než to vyzkoušet. V reálu nevím, jak to je. V reálu je to podle mě před tím opracováním půdy, protože kdyby to mělo jít jinak, tak mi to nějak nedává smysl úplně. Ale uvidíme, jak je to ve hře, třeba to půjde. Máme prodáno a jdeme na to. Máme tedy 226,5 tisíce euro, což je ty vole, to je částka, kterou jsem teda jako upřímně vůbec nečekal, takže tohle dopadlo hodně dobře. A já hned koupím to pole, protože když se koukneme, tak je v druhé fázi, jo, v druhé fázi. Takže tuhle fázi bych ještě rád využil a samozřejmě tomu chybí ta orba, vápno tomu chybí a není to vůbec pohnojené, takže tohle všecko se budu, neříkám, že to zachráním, ale budu se snažit toho zachránit co nejvíc, to znamená 153 tisíc koupit. Tak a teď jsme uvalili peněz, vole. A tak mlíko, já jsem se díval právě, že teď přes noc přibylo nějakých 5 000 mlíka, což je ty vole, jako mlíka bude stále dost asi, takže to znamená jenom jedno, prostě vydělávat a expandovat, vydělávat, prostě koupit ještě minimálně 2-3 pole, aby jsme zaplnili celé to roční období. Takže, co já teď udělám? Jo, teď udělám ještě jednu věc, kterou jsem vám ještě neřekl, ale jdu na to. To znamená, vezmeme si 70 bez předku. Vycouváme z garáže ven a stavíme se v servisu.
No, jsme tady, koukneme na to. Čekaj, ještě si kousek asi couvnu, si myslím, nejsem si jistý, ale jsem vždycky stál někde takhle. Tak vypneme motor a teď nevím, jestli tady to bylo. Jo, tady to bylo konfigurovat. Tak, jedna věc je, že my si tohodle zetorka předěláme na to hnojení celkově, vápnění, hnojení a tak dále. Jo, to znamená, že tohle bude používat jenom na tyhle věci a plus ještě s tím jsme také můžeme jezdit po kravině, což taky nebude vadit, ale neměli bychom jezdit nějaké dlouhé trasy a zapřežovat nějaké těžké příslušenství, jo, samozřejmě. Takže uděláme tohle, což nás bude stát 500 euro, to je v pohodě. A jo, a ještě bych to zároveň i opravil při jednom 60 euro, super. Takže Zetorka máme po servise a máme ho předělané na hnojení. A teď, já teď nevím, jestli v té garáži tam mám to rozmetadlo na hnojiva, ale mělo by tam být, takže koukneme na to. Protože já jsem s ním teď hnojil, že jo, ale nevím, kde jsem ho zaparkoval. Jo, je tam, už ho vidím. Takže zapneme si ho. A ono tam je ještě to hnojivo, že jo, jo, tam je to hnojivo. Tak, a máme tam hnojivo. Takže první, co uděláme, zajedeme rychle na to pole a zkusíme ho pohnojit. Což by mělo teoreticky i prakticky normálně teď jít pohnojit, protože je to v té druhé fázi a v každé fázi můžeme jednou pohnojit. To znamená, že teď by to v pohodě mělo jít. Zajedeme tam, vyzkoušíme, uvidíme. No a to moje pole je tohle, ne? Hned vedle farmy, já jsem ho záměrně chtěl, ať to máme všecko poblíž, no jasně. Takže potřebuje vápno, to dáme ještě pryč, to dáme taky pryč. To vápno vím, že chybí, ale teď si to zkusíme pohnojit a uvidíme. Jo, jinak, tady to rozmetadlo jsem taky opravil, protože ono mělo záběr nějaké 4 metry, to je úplná blbost samozřejmě. Takže jsem ho předělal, má to záběr nějakých 10-12 metrů. Nemám to jakoby nějak odměřené, ale má to teď normální záběr, jaký by to mělo mít. Takže tohle je opraveno. Tak já už to zapnu. Hnojí to nebo ne? Počkejte, já si zastavím, vypneme to a já se jdu podívat, jestli se to hnojí. Jo, hnojí. 33%. Výborně, takže hnojení funguje. No jasně, tady už se to objevilo. Takže to znamená, že já si to rychle teď pohnojím a potom ještě vysypeme hnojivo a nasypeme tam vápno. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Hnojení hotové, já jsem chtěl říct, zaparkujeme rozmetadlo, ale to my nechceme, my chceme jenom vyložit to hnojivo a nevím kde, takže abych to viděl. Otevřeme si tuhle dvojitou garáž, doufám, že je dvojitá teda, že se nepletu. Jo, je dvojitá, aha, a tady máme dokonce vápno. Takže já couvnu tady. Aha, neotevře se to? Jo, otevře. Takže couvneme tady do těch druhých vrát, tam vyložíme hnojivo a vyzkoušíme nabrat teda vápno. Doufám, že to bude fungovat. No tohle couvání, ty vole, to bude zažitek, hoši. Já už to vidím. A už nám to jede kajsi jinde. Ce, pohodička, profesionál. To se machruje s vlekem, že? S vlečkou by to bylo horší, vole. Tak. Dělá se to... Jo, máme to vyložené, ale teď se mi to vyložilo celkem blízko toho druhého, takže uvidíme, jak to... Jestli se mi podaří tam najet k tomu... Ale já můžu najet ještě do té první garaže, protože tam mám taky ještě vapno. Jo, to bych vyzkoušel. Tady v té první garáži, kde je rozsypané to osivo, nevím, nebo to je pšenice nějaká, nebo co to je. Ono je to jenom dekorace, já jsem právě doufal, že tady by se dalo něco koupit, ale bohužel to nejde, no.
Ježíš, tady budu couvat do zatačky, no tak ty vole, tak to už, to zase bude zažitek. Lepší pomalu a na poprvé, než rychle a na 18. Parádička. Parádička. Tak, teď by to mělo jít normálně nabrat, podle mě. Jo, počkej, mi tam ještě zůstalo hnojivo. Ty vole. Tak já to ještě vyložím. Tak, vyloženo. A teď se ukáže můj couvací skill. Dobře, dobře. Co vám na dvojku, takže to bude... Ty vole, dobře já. Dobře já. Jako to jsem ani nečekal, ty vole. Takže Erko. Jo, už nafrčí vápno, paráda. No a teď jsem zvědavý teda, jestli to bude fungovat. Ale myslím si, že ne. Nechám se sice nějak překvapit, ale... Jo, to se nabralo přes tu zeď. No nevadí, aspoň nám zmizel. Zmizela ta paleta, kterou bych tam úplně nechtěl, protože tam jsem chtěl dávat jenom hnojivo a nevápno. Tak dobrá, dojedeme na pole, vyzkoušíme. Co nám to dělá? Vápní to sice? Ty vole, to asi ubyvá to vápno, to je něco strašného. To mi nevyjde ani na to jedno pole, ty vole. Já jsem teda doufal, že jo, ale to evidentně asi ani nevyjde. Tak počkat, stojí. Já potřebuju se první podívat, jestli to funguje. Takže textura je. Potřebuje zora. Tedy, že tam předtím svítilo, potřebuje vápno. Zmizlo to. Takže ono to jde povapnit ještě dodatečně, jako když už ta plodina roste. Když už je v druhé fázi. Nebo to je první fáze dokonce? No, první nebo druhá. Teď to úplně nepoznám, protože tohle vypadá spíš jako třetí než druhá. Jo, to bude druhá asi, to bude druhá. A je tu někde něco světlejšího ještě, že bych to porovnal? Ono to teoreticky, ty vole. Já myslím, že to bude možná i ta první. No, nevím, nebudu se tím zaobírat. Tady mu to... Ty vole, kolik tu toho je uvadlého? Co to jako je? Kdo se o to stará? To bude sranda, až mi to taky uvadne. Takže to ono. Takže složení půdy. Vapnění funguje, to znamená, že asi povapním ještě i tohle druhé pole. A prakticky pak už jenom, nevím, jestli stihneme jednou nebo dvakrát pohnojit podle toho, v jaké to bude fázi. A myslím si, že máme 100% výnos. Doufám teda. Uvidíme. Vypadá to zatím jako hodně peckově. Počkej, je to zasazené ve stejnou dobu? Jo, to je ve stejné fázi, takže... Tady někdo to pole zasadil stejně jako já, takže to by to mělo být v pořádku všechno. No vidíme, no. Každopádně to funguje, ještě se koukneme na krávy. Já budu muset udělat čistotu a doplnit vodu, ta voda už by asi nevyšla do druhého dne. A slama by taky nevyšla, takže tohle všechno ještě dneska asi udělám. A zdraví 77, 2,1, ale 510 kg, takže další kila nám narostly. 8000 litrů. Mlíka, což je úplně v pohodě, za chvíli budeme mít další cisternu plnou, což je 9000 euro. Takže penízky se nám sypou, úroda jede naplno, všecko funguje. Jo, tady jsem si mohl všimnout, tady potřebuje vapno a tady už to není. OK, takže si myslím, že se to chýlí jakoby dobrým směrem, takže je to dobrý. A v příštím díle, vůbec nevím, co budu dělat, takže v příštím díle se uvidíme. Já musím něco vymyslet, když tak bychom vytvořili nějaké to hnojiště, to je možná takový, není špatný napad. Takže ještě uvidíme. A počkat. Já se můžu podívat, protože tady má olejniny. To znamená, že tu měl třeba tohle. 95% výnos, no tak to by mohlo být v pohodě. Takže tady ten výnos bude stejný jako předtím. Počkej, dal jsem to dobře?
Jo, řepa třeba. Jo, tam je furt stejný ten vynos. Jasné. Ty vole, to je u všech plodin stejné, akorát u sojových bobů to klesá, protože se to opakuje. Jo, OK. Dobrá, takže to by bylo pro dnešek vše. A uvidíme se příště. Lajkujte. Čus.